Ahoj, tady Pavel Šimek. Ten můžem se říká, že rozumí dřevostavbám. Máme tady další sérii. Firma v top 5, za mě velký skokani. Před 5 lety ještě malá firma, ale opravdu teďka už jsou kvantitativně, opravdu v top 5. Jo? To, ty opravdu už udělají desítky domů. A kvalitně. Několikrát jsme se s nima potkali, vy třeba ten link tady vlevo nade mnou. Detaily o domu vidíte v popisku a my se dneska podíváme na základový pasy. To nemůžete zalejt, ale to nemůžete myslet vážně tohle. Do tohle vrhnout beton, teď máte možná polovinu pasu máte pod vodou. Máte pod vodou. Já vím, že vy řeknete, to nic není, to nic neudělá, ale víte co, klient platí nějaký peníze a jako do toho lejt. Vy byste si vylil doma do tady těch pasů beton? Ne, já bych nevím, ale jako... Máte vodu v pasech, co s tím? Jo. Zalili? Vy se to zalili? Ne. A čekáte teďka na to, na beton, ne? Já jsem čekal na beton, jo, ale jako, já jsem myslel, jako, tam, kde ten roh suchý, tak by tam dával, ono by postupně zatlačilo ten roh, tak kdybychom tu vodu jako... Co? Vyčerpalo, jako. Čí? Máte čerpadlo, jo? Tohle, že hodně vody nebude? Pane, tady máte čtvrt kubíku vody, tady máte 300 litrů v tom vylitej. Tady to je 5 cm, tamhle jsem naměřil. Tak máme tu nebo 5, tak volám do p***. No pojďte mu zavolat rovnou, jako já mu zavolám a pošlu mu fotky, ale víte co, takhle nemůžete, to si strašně přímo hejbáte prostě to řemeslo k svýmu účelu. Prostě nemůžete vylejt do vody prostě beton. Když víte, že ten semen se vám z toho vyplaví, jo, to je pech, že to nebylo třeba včera, jo, protože to, co bylo večer, tady byla pořádná spoušť jako po celé republice, ale tohle je špatný, prostě. Ten zemící pásek, takhle jako máte utopený v baně, taky by neměl být, jo, měl by být i podložený, vy ho máte vlastně zatáhnutý v bahně, jo, to je... Jo, takhle jste znásilnili tu vodovodní trubku, jo? Ty brďo. Takhle jste ji znásilnili, jo? No tak ty tam jste udělali ohyb jak prse. Ono to tohle tánec? No. Tánec. Ty brďo. Postupně, tohle se zhrábne a ono jako spadne tam dolů. OK. Dobro. Na tím mávám. Já ji neznásil jako moc toho, aby ona si jako tam jako zlamala. Jo, v pohodě. Pohodě. Jo, ve vodě prostě, já vím, že včera pršelo, přišla se tady bouřka, ale prostě říct, já tam ten beton budu valit z ty suchý části a ona se ta voda bude nějak vytlačovat a tady ji vybereme. Prvně, ale čím ji vybereme? Tady je možná půl kubíku vody. Jo, to je nesmysl. Jo, vnitřní pasy OK. Hloubka šířka sedí, to je naprosto v pohodě. Jo, zemnící pásek bohužel utopený v bahně. Jo, chtěl by trošku vyzvednout. Špatenka. Jo, prostě některý lidi, a pozor, to je jedno, jestli jsou jako Ukrajinci, kteří jsou tady, anebo to jsou Češi, prostě mají tu laťku posunutou někde jinde, jo. Prostě je tam voda, nezájem, vrhnu to tam a zaliju to. To je špatný tohleto, jo. Tady se musí postupovat jednoduše, v nejnižší místě, kde teorie nejvíc, se udělá jáma, kaverna, jo, třeba půlmetrová, a do toho se dá čerpadlo. A ono se tam všechno vlastně vtáhne a bude se stahovat ta voda do toho místa. A vlastně zároveň můžou lít, jo. Čerpadlo vytáhnou, dolijou to a je to vyřešený. Jo, takže tohoto není spodní voda, tohle opravdu se tady napršelo, ale díky tomu, že prostě tady byla velká cavka s bouřkou včera večer, tak prostě to vypadá tak, jak vypadá. Jo, všem mají pumpu připravenou, zhruba za 3 hodiny, takže mají furt prostor. Vždycky doporučuju tohleto zalepit, jo, protože různý bordel, kamínek, cokoliv se tam může dostat. No ještě, že mám holiny. Nejsem spokojen, jo, protože jestliže základní pasy jsou vyhloubený dobře, šířka je v pohodě, hloubka je v pohodě, a pak už jsou jenom ty problémy, jo, to znamená zemnící pásek zašlapaný v bahně, nic moc, jo. Když už profíci, tak profíci ho vždycky vypokládají. Ta voda, to jste viděli, jo, prostě včera sucho, přišla bouřka, stojí tam voda. Hoši říkají,
já tu budu lejt tamhle odzadu, kde není voda, a ona z toho bude tlačit ten beton před sebou tu vodu a tady to vybereme. No čím to vyberou? Ničím to nevyberou. Jo, prostě když tady je čtvrt půl kubík vody, prostě to jsou stovky litrů, to člověk nevybere prostě fankou. No, když to se psa dostane do deníku, není, má u sebe stavivedoucí. Stavivedoucí, ten tady ještě nebyl. Čili sakra, jo, takhle se mi to prostě nelíbí. Takže hoši to vyčerpají, vylejí, pošlou mi fotky. Máme tady další dozor, dneska to bude na téma zhutnění před samotným vylitím. Takže desku máme zahutněnou, takže ta kamera mi trošku utekla. Hoši byli trošku rychlí, ale to se nedá nic dělat. Hoši dělají velice specificky. Oni ty bedňáky si položí a vlastně oni si je zafixují tou montážní pěnou. Jo? Žádný podbetonování nebo něco podobného. Oni opravdu si ten pas vylijou v absolutní rovině, na tom si dají záležet, a pak to de facto vyskládají takhle v rovině a vyskládají to a zafixují to montážní pěnou. To znamená, ty bedňáky jim zhruba drží pohromadě. A opravdu jim drží, a když se podívám tak do dílky, opravdu to mají rovině, nic jim neujelo. Tohleto nezabetonovat teďka, nebo aspoň malým potěrem dole, má to riziko, že když tady prostě jedou s tou žehličkou, já přesně teďka jdu, tak to má za následek to, že jim ten bedňák může prostě vystřelit, může jim vybočit. Jo? Což se jim naštěstí asi nestalo, bych řekl. Nestalo nikde. Já opravdu vidím, že ta stěna je pevná. Jo? To znamená, oni si teďka zašalují XPSem, který je přesně tam složený, a zalí to. Použí karisítě a bude. Takže na to se podíváme příště. Každopádně za mě zhutnění velice pěkně i v těch inkriminovaných místech, které jsou prostě tady při kraji toho bedňáku, protože tady se to opravdu musí hutnit, jak se říká, citlivě, aby ten bedňák nevystřelil. Tak to udělaný dobře. Já opravdu tohle já jim jako nemůžu vůbec zit. Za mě dá se říct pěkná práce. Jo, kanonda vychází tady, voda vychází tady, elektrika hnedka vedle, zemnící pásky tady jsou všechny, takže za mě dá se říct OK. Jo. Máme tady 5 kanalizačních postupů, tu jsem si zaměřil, ty vypadají taky dobře. Čili za mě v pohodě. Kecal jsem, hoši koupili OSBčka, nažil si z toho našalování. Takže za mě, pouze se kanalizace, naprosto v pohodě, zhutnění taky, co teďka udělají hoši. Zašalují, nasází karisítě a vylí. A jestli to nebude teďka o víkendu, tak to snad příště i sníh. A dneska se podíváme na okamžik před litím desky. Takže karisítě, krásný přesah, neleží na desce, dobře vypodložený, krásný překrytí do pasu. Jediné, co bych vytknul, je u kanalizace. Bych chtěl udělat nějakou dilataci, jo? Bych tam nasunout nějakou třeba 125 na to, nebo trošku Mirelonu, protože beton na tohleto přímo nemůže přijít. Zastavím se u jedné věci. Nedávno jsem byl na jedné stavbě, kde byl ještě jeden dozor a strašně se rozčiloval i majitel, že třeba ten detail je udělaný špatně. Proč? Svislá výstuž by měla být svázaná s karisítí. Jo, to znamená, správně by to mělo být prostě svázaný k sobě, aby se propojila svisla a rovná výstuž. Tak, a teďka si řekněme, když to není, co by se mohlo stát? Já u tohohle případu na tom trvat samozřejmě nebudu, protože beton z desky bude vylitý a bude spojený s betonem v pasu. Enroxor, ta osmička tam je jak přibitá. Čili proč by měl být svázaný k sobě? Může se to nějak utrhnout, nějaký smyk tam bude, nebo co to tady může udělat, když představte si, že tady nosná stěna má 12 cm, jo? Nosná stěna bude přesně v tomto místě. Jo, tak jako ten důvod, proč by to mělo být svázaný, prostě ten dozor na tom trval. No, takže zdravím pana K, za mě to je nesmysl, takhle bych to nechal bejt, přijde mi prostě nesmyslný to vázat, navíc u bungalovu, jo, u bungalovu to je prostě, no, krásně to mají hoši, ty roxory vodorovný, protáhnutý, čili za mě deska, velice pěkně, já bych rovnou základ pro tepelný čerpadlo, já bych klidně to vylil 1-2. Čili za mě, velice pěkná práce, rovnou vylít.